Víš, jaká je to příležitost? No, nevím. Přesně, tatínek to říká správně, příležitost. Představ si nová pobočka. Já budu mít 5 lidí pod sebou. A co budu mít dál? Ty si tam najdeš kamarády. Už jsem tě přihlásil do školy mimochodem. To si děláš srandu. No, a co bys dělala jinýho? No tak než asi nebudu chodit do školy, když nikoho neznám, ne? No tak, To nechodíš snad do Jirko. školy kvůli známostem, ne? Mami, jedy, ty jsi Hele, ale tak, hele, jedeme dej si dobře. svačinu. nechci svačinu, teď budu jak Ne, Ne, prase. dej si Jedeme svačinu. dobře? Mami, podívej Tady se to na bylo. mě. Podívej Hele. mě to taky vždycky. Ježiš, Hele, podívej budeme se, na já to dálnici, nechci, jo. mami, podívej se. Jo, tamhle. Podívej se na to, myslíš si, že můžu jíst? Hele, prosím tě, nekrmí furt. Jo, podívej se. Koukni, Na co to dělám, ty svačiny? Na co to No dělám? asi prostě ne, jedeme. já nevím na co. hele, musíš mít taky nějaký životní cíl, jo? Jo, a jako kdo? Jo, a pevnou vůli, koukni na mě, třeba já jsem zhubnul 15 kilo. A kde? No kde, no na břiše ne, že jo, no, tam jsem tlustej pořád. Pevnou vůli musíš mít. Já mám dost pevnou Ale vůli, jo. ale nemám kredit, to je jediný, co mě zajímá. Počkej. Já jdu zavolat kámošce. Tati, koupil jsi mi ten kredit nebo ne? Kredit jsem ti nekoupil a taky nekoupím, protože budeš poslouchat a Si děláš učit se. srandu a tak jako já No. ani nemůžu prozvonit, že jo, Jo. takhle. No tak, Jako to jí vůbec nemám jak dát vědět, že to je hele, úplně... z japonštiny 4, z čínštiny 4 a z korejštiny, no, Já ti to 3. Já ti půjčím ten mobil, potom ti půjčím. Potom a já potřebuji prozvonit teď, že jo. A co jí asi tak potřebuješ říct? Asi potřebuji říct, že vás nenávidím. No tak to si přehnala teda. To snad Ty taky. zastavíme, ne? Tohle snad Jo, zastavíme. zastavíme a já si nebudeme někoho stopnu zpátky domů. Nezastavíme se na saké, já mám chuť na saké. To máme tebe si furt něco do Že sebe tady někde ládovala, to je v příkopě šílené. bude saké, nebo co? tak snad Kde? Podívej se, jak celá rodina vypadáme, jako musíme se ještě ládovat saké. Já jsem spokojená s naší rodinou, mně se to líbí. Jo, a co se tě Já na vás nás... miluju. Jo, ty nás miluješ. Ježiš, tak teď se mě fakt No počkej, pobavila. jak se to bavíš s matkou? Úplně To normálně. víš, že to tě milujem. Jo. To si piš, že tě Ale já vás milujem. teda rozhodně nemiluju za to, co jste mi udělali, už vůbec ne. Co si to Co dovolíš? jsme ti udělali? My jsme ti dali život. Vy jste mi dali život, já bych radši, kdybyste mi ho vůbec nedávali v této situaci. Ty taková krásná nadaná holka, takovýhle řeči. Nadaná na co, krásná na co, krásná kde? Prosím Dej tě, si trošku svačinu. sebevědomí. Mami, Koukni se na podívej mě. se na mě, říkám ti po několik Musíš si věřit taky, ne? Zhubnul jsem 15 kilo, no, věř si. Podívej, jak to tatínek zvládnou všechno. Teda jestli zhubnu takhle, tak to teda děkuju. Mám ti Ona rozdělat je sušenku? drzá, ještě Mami, to snad podívej není se možný. na mě, jak vypadá. Myslíš si, že si můžu dovolit? Ale tuhle vypadáš situaci dobře, sušenky? vypadáš dobře. To jsou furt problémy, ty mladí, co? No. Jo, a taky jsem tě přihlásil na judo. To si děláš srandu. No to jo. A teď kondo ne. A jako nestačí, že jsem mě přihlásil do školy, ještě budu chodit na nějakého joudu. Jo, prosím tě, vzala si mě ten dres na sumo. No samozřejmě, A v jakým je kufru? v tom červeném dole. Jo, dobře. Že zítra bych měl jít na sumo. Dáš si sušenku aspoň? No, Máme, tušenku, prosím jo. tě, už toho ne. Takhle rychle. Ale nedrob tady, jo? Rychle. My neděláme nic jiného, než že No, žereme. se to drobí teďkon, Že já mám úplně, hele, mě takhle zůstala ruka, člověče. Jsi mi nemohla podat rychlejc. Promiň. Já děkuju. No, promiň. Ta je báječná. No. Jsou ty, co máš rád, tak si taky vem. Ty Já má nechci táta podívat, rád. máme, ale No, to vážně. jsou ty z Podívej se, Indonésie. jak vypadá. Podívej se. Už toho nech s tím, jak vypadáš výborně, teď jsi po mně celá. No právě, že. No, já jsem spokojená. Já ale nejsem, Podívej mami, se. mě je 15 prostě. Taky jsem se vdala, podívej, jak jsem se Jo. vdala. No právě. To je 15, Právě, že ale já rozum máš nechci na dopadnout 12. tak, jak jsi dopadla ty, že jo? Pojď si dát svačinu. Pojď. Mami, ale opravdu to snad už nemyslíš vážně? No, tak druhý chleba. Já jsem neměla ani jeden, Tak jsem já dneska rozbalím nic nejedla. jiný. A já ani dneska nic jíst nebudu. Počkej, Protože já- prostě my jsme se sadili s kámoškou, že nebudeme jíst sladkosti a já prostě jíst nebudu. Podívej těch drobků kvůli tobě už tady, furt to No drobí. kdybys to pořád nerozbalovala, No. nezabalovala, tak by tady asi žádný drobky nebyly. Už se mi na to chytnuli ten ubrousek, pojď sem. Pojď, otevři tu Mame, ty se... papulku. Mame! Ale vážně, prosím Kousni tě, si. Udělej to mi... pro mě. Tak otevři tu houbu, sakra. Jako mami, ty si vůbec neuvědomuješ, že já jsem teď v takovém věku, že pro mě vůbec není dobrý se stěhovat. Ale prosím tě. Ne, to prostě... Ale kdybyste si prosím něco tě, to přečetli o vývoji neříkej. dítěte.
tak byste věděli, že To prostě máš- v 15 letech no. děti má být prostě doma. No, jo, A když to jsi máš... byla naposled doma, prosím Doma tě, myslím to mi asi řekni. tam, kde jsem vyrůstala, že jo? Asi myslím tím jako, že se nemáme stěhovat, že jo? No to máš tak já těch si tam budu knížek, prostě no. budovat nový kámoše, nový vztahy, jako jak si myslíte, že to asi Co zvládnu? ty budeš budovat za nový vztahy? To ti nestačíme, nebo co? No to mi teda opravdu nestačíte, jako to mám s váma jít na diskotéku, jako s váma dvěma? jistě. No my jsme si tak plánovali, že No. budeme spolu konečně. víš? Jste asi No. upadli. Nikdy v životě bych vás nevzala na diskotéku, prostě nikdy jste mi zaplatili. Teď Prostě. budeme doma. Doma jo, a doma budeme mít diskotéku? No, já jsem koupil Třeba. magnetofon. A jo, tati, ty seš fakticky směšný. A karaoke máme doma. No, to si zaspíváme. No, to hezky. Jsme asi zabloudili, no. Ne, já myslím, že jsme tudy jeli. Myslíš? To jsme teda nejeli, to víš, že jsme zabloudili, ještě aby jsme nezabloudili. Ale je to tady Ježišmarja. hezký, Ale mi co? nic neřeknete Je to tady taky, no. krásný. Pořád tam žvaníte o nějakým jídle. Co, já ti to přeju, že jsme zabloudili, že to tak Ale bylo nebuď špatně. drzá, prosím Já tě. jsem drzá. No to hlavně dávej pozor na ty auta. Ježíš, teďka jsem málem opravdu Máme, ty jsi padl šíleně do- uzvaná, teda, to je do fakt toho peklo. potoka. No tak já se bojím. Ale jak si to tady hezky dělají, už to mají hezky hotový skoro. Máme teď je to nějaká zřícenina, No už bude prosím hotový, tě. no teda ty kytky, ta zahrada. Hotový, ale... Teď už stačí ta střecha. Já jako. jsem taky úplně hotová z vás. Tak asi tady. Myslíš, že to Já mám? myslím, že to bude tady. To jsme teda asi zabloudili. Tati, jedem domů, teď je to hrozný oprus, fakt. Hele, tamhle je nějaký tunel. No ty se zbláznil, Pojďte se jako. tam podívat. No ani náhodou. Ne, pojďte. Já nejdu. Pojď. Ani náhodou, tati. No tak Pojď, prosím tě. Ježiši, jdu. No tak pojď, tady hezky se nadechni. No, já jdu zavolat někomu. Mě to nikdo nebere, mami, pojďte, to je fakt divný, podívej se, snad tam nepůjdete. Mami, Tak půjdeš? vždyť je to divný. Jdeme. Mami, nechoďte tam, mami. Hele, ty to na nás spadne. Tady je to fakt divný, mami.